Jedno z chaloupeckých pracovišť je ve vesnici Krátká, dům přírody Žďárských vrchů. Začali jsme tam v roce 2009. Bylo to terénní pracoviště a všechny programy, které vznikaly až na dvě výjimky, byly programy v terénu. Takže v současnosti kombinujeme ty výukové programy terénní s nějakou návštěvou domu přírody. Dole to je přebudované na expozici krajiny a přírody Žďárských vrchů a půdní prostory tam máme učebny. A k přírodovědným programům máme takový doplněk, ale myslím si, že to děláme všechny rády. Věnujeme se tradicím Horácka. Máme program, jak to bylo o Velikonocích, který trošičku i rezonuje jakoby s křesťanským posláním Velikonoc. A pak máme program Vánoční čas.